To si děláš piču. Hej, co je s tebou, kurva? No, najď si doleva. Šut, kurva. Ty pičo. No tak to jsme posral. Tady je cyklostezka, prosím pěkně. Má cenu mu to říkat, vole. Tí ovci tupí, ty vole, cyklistický. Nechceš jít třeba doprava si stoupnout, ty vole. Že mě to nepřekvapuje. Ty vole, nechceš se na to vysrat třeba, vole? Přibrzděno. Ty vole, jeď na hlavní, ty vole. Pičo.